Ahoj, děti, podíváme se na stranu 4, na úvodní žlutý rámeček. Co pak si zde připomeneme? Body. Body obvykle vyznačujeme křížkem, ale na čáře vždy krátkou čarou. Body jsou vyznačeny i v místech, kde se čáry protínají nebo lomí. Zapisujeme je velkými tiskacími písmeny. Takže tohle všechno jste asi o bodech již věděli. Skutečnost, že bod leží na přímce, polopřímce nebo úsečce, zapisujeme pomocí znaku. No, přirovnal bych to k takovému takovému rozplácnutému E. To, že bod v daném útvaru neleží, zapisujeme pomocí znaku. A to Ečko je přeškrtnuté. Tak přímka, polopřímka, úsečka. Aha, tak. Tady vidím přímku, přímka P a vidím zde dva body. Bod A leží na přímce P a zapisujeme takto. Bod T neleží na přímce P a zapisujeme takto. Polopřímka BC zapsáno pomocí znaku polopřímka, takže B je bod počáteční té polopřímky tady a vydáváme se směrem přes bod C. Takže toto je polopřímka BC. Čili body K a L leží na polopřímce BC a tak to zapisujeme. Body y tady a z neleží na polopřímce bc no a zapisujeme takto y to je jasné a z leží na druhé straně od té polopřímky bc no a úsečka de de takže to je pouze toto i s krajními body bod m leží na úsečce de zapsáno body n a P neleží na úsečce DE, tak to zapsáno. Tak pojďme se podívat do cvičení 1, tam si to procvičíme. Přečteme si zadání. Rozhodněte, který zápis je správný. Tak, vidím tady pomocí znaku zapsanou přímku, přímku AB, čili přímka je celá tato přímá čára a body AB pouze jsou proto, abychom popsali tuto přímku. No a bod K leží na té přímce nebo neleží? No samozřejmě, že leží, protože toto je přímka, to je celá ta přímá čára, leží. Tak, tady už nemáme přímku, ale polopřímku BA. Čili my musíme zjistit, na kterou stranu od bodu B, který je počáteční, se vydá polopřímka. vydá se směrem k bodu A. Takže takhle. No a když takhle pokračujeme po té polopřímce, tak jsme přes bod K proběhli. Takže ano, bod K leží na polopřímce BA. No a máme zde úsečku, takže od jednoho Krajního bodu k druhému, tak, i s krajními body, no ale bod K je úplně mimo. Čili tady bod K neleží na úsečce AB. Tak, podíváme se na řešení, ano, svítíme všude zeleně, takže co jsme si zopakovali? Zopakovali jsme si základní informaci o bodech, no a o možnostech, zda leží nebo le, neleží na přímce, polopřímce a úsečce.